je strašně důležité si pamatovat, že pokud se zacílíte na, na premium, nejlepší, nebo ty zákazníky, který co platí víc. And who are maybe from the city. A kteří jsou možná z města. Then in fact they're not really buying cheese. Oni vlastně moc nekupují ten sýr nebo to maso. They're buying the place. Oni kupují to místo, ze kterého to maso a sýr zešlo. Healthy, green, to, že to je zdravý, že to zelený, že to krásný. That's the first thing. And then they look, of course, at the cheese. To je ta první věc a pak teprve se kouknu na to, že je to teda sýr. So when you market it, takže pokud to dostáváte na trh, you almost are saying, eat a mountain. Vlastně říkáte, jeste hory. By way of this cheese or by way of this meat. People associate the qualities of the beautiful nature. Lidi si spojují tu krásu a kvalitu toho prostředí, pokud ten produkt přišel. With the product. I mean, think about water. When you buy water in a bottle. Jo, to je strašně zajímavý tím. Koukněte se na vodu. In Scotland, you can buy water from Whistler in Canada. Ve Skotsku můžete si koupit vodu, která pochází z Whistleru v Kanadě. And in Canada, you can buy water from Voss in Norway. A v Kanadě si můžete koupit norskou vodu. And Voss is where all the winter sports champions come from. A je to z místa, kde odkud pochází všechny sportovní mistrovství. And the water has to go through a tap and a filter. So it's the same. People are not buying water, they're buying a sporty lifestyle. A voda je vždycky to samé, že se to musí přesvědčit, takže oni si nekupují vodu, ale oni si kupují životní styl. The beautiful snow-covered mountains. Nádherný hory pokrytý sněhem. Or in the case of one of the people I worked with in Scotland. A nebo v případě lidí, kteří s kterými pracovali tady ve Skotsku. Beef that is eats the heather on the mountains. So it's like special. Hovězí, které se živilo řesem. Natural diet. And that's why people are actually, and they pay more. A oni jsou, zákazníci jsou ochotní za to zaplatit víc. So it's really important to, you know, really emphasize. Takže tady se důležitý, abyste zohlednili vlastně to místo, odkud to pochází, abyste to propagovali. You may think your sheep is wonderful. Jestli můžete myslet, že vaše ovce je skvělá, krásná. But somebody in the city thinks your mountain is wonderful. Ale ve městě si myslí, že hory, na kterých ta ovce je krásná. To je dokonce vlastně, tohle to využívá, jsem si jenom si tom vzpomněl, holba, pivo z hor, jako pivo z hor je nesmysl, že jo, úplně prostě, jo, ale přesto jako to úspěšně používají v reklamě už jako několik let třeba. Já to jenom už ukončím, jo. Když jsme přemýšleli o tom přírodní prostředí a kapitál, tak to zdraví, že tam je. A první, co tady máme, to jak to využít, vytvořit příběh, a dát to do propagace. Já jsem to přeložila, ale mám to spíš na mě, kdyby se snažit zdůraznit, že to opravdu nejdůležitější se má.